Tohle video bude takový trochu random. A zároveň se fakt omlouvám za kvalitu videa. Bohužel s tím nic neudělám. Nemám ten nejlepší telefon, nemám tu nejlepší kameru na světě. A bohužel jsem si vybral zrovna večer dnes na běhání. Původně jsem plánoval si dát 5 km, jelikož už je 9 večer. Jenom protože jsem prostě dneska celý den jako nedělal nic, řekněme, sportovně založenýho. Ale přitom jsem celý den chtěl, jakoby, chápete. A v tomhle videu bych chtěl jenom tak jako říct, takovou zprávu bych chtěl sdělit, hlavně lidem v mém nebo podobném věku. A víte, co chcete jednou v životě dělat. Například koukáte se na sociální sítě a vidíte tam ty lidi, jak jsou úspěšní a blablabla. Vás to donutí se zeptat sama sebe. Fakt se mluvím za to, že jsem udejchanej. Jestli to, co vlastně dělám, má smysl a co mám vlastně dělat, jo. Stručně řečeno, cítíte se ztracený a přetížený. A ty lidi, kteří třeba vidíte, že jsou fakt úspěšní, tak si jako je dobrý si uvědomit, že toho úspěchu dosáhneš třeba ve 40, v 50, v 60 letech. Prostě jde mi jenom o to, že jako zkuste to nebrat tak vážně, třeba něco vyzkoušejte, uvidíte, co vám sedne, co a jak půjde. A hlavně nebojte se selhání nebo lidí, co si o vás Bůh ví, co pomyslí. Já prostě soucítím s tím, že třeba máte strach, že ty lidi, co vás znají, tak uvidí, co děláte, jak se snažíte a Bůh ví, co si pomyslí. Jo, to je prostě jako úplně typický strach, který má každý. Každý, kdo něco tvoří veřejně, jo, jak to říct. A reálně nejlepší je na tom to, že na jejich názoru prostě fakt jako nezáleží, jo. Protože to, kam vy se jednou dostanete, neurčuje to, co oni teď o vás říkají. Kdy nevíte. Třeba jednou, jestli se nevzdáte, půjdete přes ten strach, tak je i dost možný, že za pár let si ty lidi budou říkat, jak jste se tam sakra dostali. Přitom neví, že zatím je stovky až tisíce hodin, kdy jste vlastně byli úplně bezradní ve svém pokojíčku snažit se něco dělat. No, to je asi vše, lidi. Užívejte života, užívejte si každý obyčejného dne. Žijeme jenom jednou. Zkoušejte, tvořte, nebojte se, serte na názory ostatní a prostě jeďte dopředu.